Prastric byl v Československu v srpnu 68. říkala máma. Vjel tam na tanku jako okupant. Velice ráda bych vás pozvala na dokument Můj neznámý vojín od Anny Krivenko. Je to působivý a velice osobní film, který pojednává o okupaci v Československu v roce 1968. A pohlíží na tu situaci z různých pohledů. A to nejenom, jak na to koukáme my Češi, nebo jsme koukali tehdy, ale i jak na to kouká třeba ruská nebo ukrajinská společnost. A co je velice zajímavé na tomto dokumentu, je právě zvuk. Se zvukem si hraje a je to v momentě, kdy to nejméně čekáte, tak vás zamrazí právě díky tomu intenzivnímu zvuku. Tak doufám, že se na ten film budete podívat a uvidíme se v Jihlavě.